Dalším důvodem pro aktivní ochranářská opatření je silná filopatrie orlů. Dospívající mláďata těchto dravců vyhledávají svá teritoria v blízkosti místa narození. Jen výjimečně tak mohou zahnízdit na území, kde byli dříve vyhubeni. Tyto a další důvody vedly ochranáře k zahájení projektu, jehož hlavním cílem se stalo znovu obnovení hnízdní populace orlů skalních v České republice. V letech 2006 až 2011 byla do volné přírody průběžně vypouštěna mláďata těchto dravců, získaná k tomuto účelu na Slovensku. Vypouštěcí voliéru vybudovali ochranáři v Moravskoslezských Beskydech pohoří historického hnízdního výskytu orla skalního. Protože mladí orli považují voliéru za místo svého narození, vzniká díky odvážnému projektu v České republice po více než 100 letech nová hnízdní populace orla skalního.